CS Mystery uvádí Honba za UFO. Ve stejnou dobu na různých místech ve světě pořídili svědkové ohromující videa. UFO letělo přes Montreal. Dvěma Kanaděnům se podařilo natočit, jak se od něj odděluje malý letající modul. A pravou senzaci vzbudily tyto záběry z Malajzie. Obří letající talíř pomalu a potichu přeletěl přes pláž v letovisku Kuala Krai. Bylo to vidět velmi detailně. Tento objekt zachytili termokamery policejního vrtulníku hlídkujícího nad Bristolem. Podle policistů objekt neustále měnil tvar. Co to mělo znamenat? Zeptejme se tajných služeb, třeba znají odpověď. CIA nedávno odtajnila další materiály s výpovědmi komisařů, kteří revidovali informace o UFO. Dokumenty pokrývající období od počátku 40. do konce 60. let. Zajímavé je, že v dokumentech jsou i zprávy o událostech na území bývalého Sovětského svazu. Analýzou těchto tajných materiálů CIA došli odborníci k řadě velmi překvapivých zjištění. Za prvé se potvrdilo, že kdo se pokusí UFO sledovat, zpravidla dopadne špatně. Otázkou je, kdo nebo co je tak posedlý utajením těchto informací. Doktor filozofie Jurij Archangelský sloužil v 90. letech u pohraniční stráže KGB. A dnes smí mluvit o šokující události, k níž došlo na sovětsko-finské hranici. Nad zálivem se náhle objevilo ohromné UFO, jako zářící svazek plazmy. Pohraničník na objekt namířil radar a viděl něco, co ho ohromilo. Uviděné potřeslo jeho do hlubiny duše. Naše planeta má docela význačné magnetické pole a UFO, které k nám přiletělo, se před jeho škodlivými účinky chrání použitím určitých prvků, například koulí obklopených nabitými částicemi. Takže to není přímo plazma. A proč? Protože to zachytil radar. Čistá plazma, která je podstatou například kulového blesku, kulový blesk by radarové paprsky pohlcoval a nic bychom neviděli. Ale tady bylo jasné, že jde o dutý předmět a uvnitř něj bylo něco, co úplně postrádalo tvar. Na radarové síti nebyly vidět detaily. Přesto je Jurij Archangelský přesvědčen, že uvnitř zářící plazmy bylo něco jiného. Pak se vše zvrtlo. Objekt jakoby tušil, co si pohraničník myslí, a vyslal svazek plazmy, který jediným zásahem radar zničil. Poté objekt zmizel. Podle radaru je nabité a dopadl na něj impuls, který celou radiostanici spálil. A byl to dostatečně silný elektrický tok. Takový silný elektrický tok vytváří například akumulátor u radiostanice, jakou jsme měli. Na stanici byla vyhlášena bojová pohotovost, ale nebylo koho stíhat. Narušitel jakoby na noční obloze zmizel. Vyšetřovatelé z Moskvy však potřebovali najít vysvětlení, co se s radarem stalo. Zpráva a záznamy Archangelského byly zabaveny a zůstávají v archivech KGB. Velení pohraniční stráže usilovalo o zamlčení události, aby zabránilo zbytečným kontrolám. UFO totiž přes hranici přelétalo denně. Když ty objekty letěly přes naši síť, zahltily radarové spojení v oblasti krátkých a ultrakrátkých vln. A když byly dost blízko, dokázali zahltit i normální telefonní linku. Vypnuli nám i nízkonapěťový zabezpečovací systém. Ve zkratce, UFO vytvořilo dostatečně velké a silné elektromagnetické pole, aby vyřadilo všechna naše zařízení. V
Tady vidíte jedinečné odtajněné materiály Ministerstva obrany Sovětského svazu. Jsou to zprávy z vyšetřování následujících po takových událostech. Takovýchto dokumentů existuje řada. Pracovala na nich celá oddělení KGB a Ministerstva obrany, stejně jako CIA a FBI. Armádní odborníci provedli rozsáhlý výzkum s cílem stanovit technickou úroveň a původ nepřítele. Toto tajné oddělení Ministerstva obrany různé dokumenty o UFO shromažďovalo po řadu let. Nyní mohou být některé závěry armádních odborníků zveřejněny. Za prvé bylo důležité zjistit, co UFO tvoří. Jsou to kovové předměty nebo svazky energie? Ve většině případů svědkové UFO popisovali jako pevné povrchy, odrážející světlo a mající vlastní barvu. Někdy mají odrazový povrch nezachytitelný radarem, ale uvnitř je něco jako koule nebo disk. To vše vysvětluje McCampbellova velkolepá kniha Ufologie, nové pohledy vědy a selského rozumu. Neidentifikovatelný létající objekt se snaží eliminovat elektromagnetické jevy v okolí pomocí studené plazmy. K témuž závěru lze dojít z odtajněných dokumentů CIA. Američtí odborníci UFO rozdělili do dvou kategorií – plazmové koule a kovové objekty. Zvláštní pozornost zaslouží materiály o oblasti 51. Ti, kdo se o obor zajímají, si řadu let mysleli, že jde o tajnou leteckou základnu, jejíž existenci americké letectvo nikdy nepřipustilo. Podle badatelů se zde nachází zbytky neidentifikovatelného letajícího předmětu, který v roce 1947 havaroval u Roswellu, a další předměty. Má se za to, že tato vzácná fotografie zobrazuje, co na místě dopadu zdokumentovala armáda. CIA se rozhodla vyšetřit, k čemu opravdu došlo, a sesbírali tam spoustu materiálů. O tom, co tam skutečně našli, panují spory. Ale skutečnost, že tam havarovalo UFO, se potvrdila. Dle tohoto oficiálního dokumentu havarovaný objekt převezli na vedení amerického letectva v Ohio. Hlavní konstrukce zůstala bez poškození, ale na místě se našla i řada úlomků. Syn majora CIA Jesse Marcella, který byl na místě dopadu jako jeden z prvních, tyto úlomky popisuje. Otec přinesl domů prý trosky spadlé z nebe. Vypadalo to jako tenká folie a na ní divné hieroglyfy. A ty úlomky folie vysílaly fialové záření. On ani my jsme nikdy nic takového neviděli. Později vydalo americké letectvo oficiální prohlášení, podle nějž objekt havarovaný u Roswellu byl balon, tvořící součást špionážních sond v tajném projektu Mogul. A proto prý se skutečnost maskovala vymyšlenou historkou o mimozemšťanech. Ovšem podle odtajněných dokumentů CIA je tato verze zcela mylná. V odtajněných dokumentech se poprvé přiznává testování průzkumných letounů U-2 a SR-71 v oblasti 51. Také je tu zmínka o průzkumném projektu Oxcart. Podle těchto dokumentů výškové zkoušky U-2 vedly k řadě hlášení o hořících objektech na obloze, které byly vidět ze země, a viděli je i piloti dopravních letadel. Stříbrná křídla přísně tajného letounu prý překvapivě dobře odrážela ve vyšších polohách sluneční paprsky. A proto ho lidé považovali za UFO. Odborná pracoviště srovnala údaje o zkouškách se zprávami o zářících koulích. Letoun U-2 byl první z řady podivných letounů, které se zkoušely. Například americké bombardéry B-1 Lancer a E-17 Stealth opravdu nejsou moc vidět. U motorů mají clony,
Takže proud plynu z trysek skoro není vidět. Nepřekvapí, že mohou být mylně považovány za UFO, zejména v případě srážky nebo průletu. Podle odtajněných dokumentů CIA platí totéž i o neidentifikovatelných létajících objektech tvaru talíře. Přesněji létajících disků. Všechno to byly testy nových bojových letounů. Důkazem jsou tyto záběry z televizních zpráv. Na disku je jasně vidět znak amerického letectva. Nedávno se náhodnému svědkovi podařilo natočit na video, jak vojáci převáží do oblasti 51 další UFO. Divné ale je, že podle statistik američtí analytici vysvětlují zkouškami vojenských letadel jen polovinu pozorovaných UFO. A co ta zbyla? CIA sarkasticky prohlašuje, že pravda se najde a že by si měl každý odpovědět sám, odkud ostatní UFO pochází. Znamená to, že ne všechny plazmové koule a disky byly z Ameriky? Vždycky ohromí, jak rychle umí UFO změnit směr, aniž by zpomalilo. Může v okamžiku beze stopy zmizet, stát se neviditelným, projít překážkami. UFO dokáže zrychlit natolik, že by to žádnému pevnému předmětu setrvačnost neumožnila. Navíc při tak vysokých letových rychlostech by došlo k přetížení, které by zničilo vnitřní strukturu jakéhokoliv pevného objektu. A přesto to létá. Jako jedni z mála zjistili naši odborníci více. Na základě analýzy různých zpráv o UFO sestavili odborníci z vojenské i civilní sféry mapu jejich výskytu v Sovětském svazu. Trojúhelníky na ní ukazují místa s častým výskytem UFO nebo anomálních jevů. Později z toho vyplynulo, že UFO se vyskytovalo v určitých cyklech. Je mezi nimi nějaká spojitost? To bylo záhadou. Z historického hlediska, ze statistických výpočtů, na základě řady obecně přijímaných ufologických údajů z celého světa, se objevují v průměru desetiletá období aktivity UFO. Ve vypočtených statistických výsledcích kolísá období zvýšené aktivity UFO mezi 9 a 10,5 rokem a zároveň kolísá počet zachycených objektů. Údajně tato období odpovídají téměř přesně 11-letému cyklu sluneční aktivity. Ale nikoli. Rok 1989 byl na UFO fenomenálně bohatý. Kapitán Kovilkov sloužil jako zástupce velitele raketové základny u Krasnojarsku. Na noční směně byl právě na obchůzce, když byl sice na obloze jasný měsíc, ale začalo se zatahovat a chystala se sněhová bouře. Stalo se to mezi kotelnou a garáží, kde byli zaměstnanci a kapitán Kovilkov tam šel zkontrolovat své podřízené. Najednou uviděl tři postavy, jakoby v zelených kombinézách. Dvě z těch postav byly dost vysoké a třetí menší. Byli od důstojníka asi 70 metrů daleko. Nedalo se nevšimnout, že byli vyšší než lidé, přes 2,5 metru. Vykřikl na ně: stůj, nebo střelím. Pokusil se vytáhnout zbraň, ale pak uslyšel šum a někdo ho udeřil do hrudníku. A pak viděl jakoby zvenčí, jak jeho tělo letí točitým tunelem a pak se ocitlo v místnosti osvětlené jasnou bílou září. Blížily se k němu tři postavy, stejné jako ty, které viděl na vojenské základně. Oni byli pochopi na těch, kterých oficer viděl na teritorii části.
Tělo leželo obličejem dolů na stole, jako by na operačním sále, a bylo přikryté. Kovilkov říká, že cítil, jak stůl studí. Pak do místnosti vkročily ty tři postavy. Dvě z nich byly vysoké, asi 2,20 m nebo 2,5 m, a třetí menší. Alexander Kovilkov tvrdí, že jeden z těch tvorů přišel k jeho tělu a otevřel mu lebku. Alexander uviděl vlastní mozek jako šedou rosolovitou hmotu a do ní zabodané tenké jehly s indikátory. Alexander vzpomínal, že zakřičel bolestí. Potom mu lebku uzavřeli a vše zmizelo. Probral se v sedě u stolu, kde ho kolegové křísili. Polévali mu obličej vodou a propleskávali ho. Víc si nepamatuje. Spolupracovníci byli v šoku. Nechápali, jak se kapitán Kovilkov z obchůzky venku dostal do přísně střežené místnosti, jejíž dveře byly uzamčené zevnitř. Ale tím veškeré pozdvižení teprve začínalo. Přiřítil se velitel a výhružně se ptal, co se stalo. Zatímco důstojníci přemýšleli, co říci, řekl, že viděl záblesk ohně a něco jakoby stoupalo vzhůru, a myslel si, že vybuchla kotelna. Kovilkov veliteli řekl, co zažil. Velitel mu ale nevěřil a rozhodl se najít stopy. Vojáci šli po dobře zřetelných stopách. 50 metrů za kotelnou na cestě ke garáži náhle mizeli. Někdo jakoby tudy šel a náhle zmizel. Nikde nebylo po nikom ani vidu. Nejzajímavější bylo, že velitel mezi stopami našel otisky Kovilkovových bot, které měly k podrážkám přitlučené po domácku vyrobené podpatky. A pak najednou jakoby odpadly. Když podpatky našli, hřebíky v nich chyběly a uprostřed měly propálené díry. Velitel důstojníkům řekl nikomu ani slovo, protože tenkrát platilo nařízení generálního štábu, že se všechny abnormality mají neprodleně hlásit nadřízeným. Po takovém hlášení by se vojenská jednotka vyšetřovala a vyšetřovatelé by měli zjistit, co se událo. A samozřejmě nikdo nechtěl, aby přišli vyšetřovatelé. Po té události měl a později zase ztratil Alexander Kovilkov schopnost předpovídat počasí a nejdůležitější události. Takové případy jsou vzácné, ale potvrzují šokující hypotézy. UFO nejsou ze žádného státu světa, jsou to vesmírné lodě z jiných civilizací. Vědci se neshodnou, odkud pochází. Někteří věří, že z dalekého vesmíru, jiní, že z bran paralelních světů. Ale proč rok 1989? Ve stejnou dobu se v novinách objevily zprávy o trojúhelnících nad Belgií, havárii UFO v Jižní Africe a září nad dálnicí v Guatemale. Co je na tom období tak výjimečného, krom řady velkých politických změn? Čím se dá takové množství UFO vysvětlit? Možná zrušením informačního embarga na zveřejňování článků o UFO v sovětských médiích. A právě tehdy se po celém Sovětském svazu proslavilo městečko Charovsk. To, co se v něm událo, vyburcovalo vědce z Moskvy i Leningradu a novináře z největších médií. Bylo o tom ve zprávách. A poté se všichni rozjeli do vesničky Kanoncevo. Doslova každá babička tam měla plnou chaloupku milovníků anomálních jevů, vědců i nevědců. Všichni možní zvědavci, no prostě byla to úplná invaze. A mohlo zůstat jen u další městské legendy. Zájem vědců začala senzační zpráva v televizi. Události, které rozbouřily celé město, se vyvíjely asi takto. Bylo to 7. června 1989.
Po práci přišla do redakce novin skupina mladých. Řekli redaktorovi, že den předtím viděli něco nezvyklého. Létající balóny, z nichž vylézali tvorové bez hlav. A ti pak přešli přes pole. Tak to dějiště záhadné události vypadá dnes. Mládež se byla koupat v řece. Už se chystali domů, když uviděli na obloze zářivý žlutý bod. Rychle klesal a zvětšoval se. Některé menší děti dostali strach a utekly. Ti, kteří tam zůstali, uviděli něco podivného. Balon klesal a pak se vznášel nad zemí. Pak letěl rovnoběžně se zemí směrem ke křoví u lesa. Pak se rozdělil na dvě poloviny. Podle jednoho z mladíků připomínal pomeranč rozříznutý vedví. Jiný to přirovnával k rozpůlenému ořechu. Stručně, balon se rozdělil na poloviny a vylezli nějací tvorové jako lidé bez hlav. Za uplynulých 25 let se většina někdejších dětí odstěhovala, ale ti, kteří zůstali, mohou místo ukázat. Jejich skupinka stála na druhém břehu řeky, asi 200 metrů od místa, kde přistálo UFO. Byly to čtyři balóny, které postupně přistávaly na různých místech. Potom, jako by se otevřela skořápka vajíčka a vylezly tvorové vyšší než transformační věž, kterou bylo vidět v dálce. Vyšlo najevo, že byly vysocí asi 2 metry. Myslím, že na první pohled mohli mít i 3 metry. Svědkové výpověď opakovali znovu a znovu, i v hypnoze. Všichni viděli z balónu vylezat stejné velké postavy, které vypadaly jako lidé bez hlav. Mladí byli v šoku a chtěli o všem, co viděli, někomu říct. Ale rodiče jim nevěřili. Děti potřebovali zástupce a nikoho by možná nenapadlo věnovat pozornost tomu, co viděli při hře. A tak mezi sebou děti museli vybrat nějakého konkrétního zástupce. A to sovětské pionýry, připravené stát si za svým. A ti zašli do redakce. Z jejich chování bylo jasné, že byli hodně rozrušení. Když o tom mluvili, skákali si do řeči. Podle jejich chování se nedalo nevěřit, že to skutečně viděli. Vědci z celého Sovětského svazu nemohli na místě najít žádné stopy. Ve spolupráci s dětmi měřili magnetické pole a radiaci a odebírali vzorky půdy. Nikdo z ufologů, kteří tam přijeli, nepochyboval, že k události opravdu došlo. Nedávno přišli ruští vědci s novou senzační hypotézou.
Na Zemi, stejně jako ve vnějším vesmíru, zřejmě existují takzvané gluonové řetězce. Zvláštní kvantové toky umožňující letajícím strojům dobíjení baterií prostřednictvím gravitačních interakcí mezi planetami. Koule plazmy nebo letající talíře, ať je to, co je to, využívají tuto elektromagnetickou energii k pohonu. Existují takzvané librační body. Má je například soustava Země-Měsíc. Je to oblast, v níž se vyrovnává gravitace Země a Měsíce. Stejné librační body existují v systému Jupitera, v blízkosti Marsu a i mezi velkými planetami. Tak vznikla představa, že se v těchto bodech soustřeďuje vesmírný prach. A v tom možná spočívá záhada roku 1989. 13. března vědci zaznamenali nejsilnější elektromagnetickou bouři od počátku kosmického věku. Na Slunci byly obří skvrny. A pak tok sluneční hmoty atakoval Zemi. Sluneční bouře způsobovala poruchy radiového spojení na celém světě. Velké výpadky energetické sítě v severních oblastech, polární záři téměř u rovníku a i na Krymu. A tyto objevy mohly souviset s aktivitou bran mezi světy. Podle armádních odborníků, kteří analyzovali oblasti s výskytem UFO, je jejich výskyt zjevně korelován s geomagnetickou aktivitou. Výsledkem je jakýsi gluonový řetězec. Termín je odvozen z kvantové fyziky, pomocí nějž vědci vysvětlují okamžité změny vlastností, kvality a hmoty. A vzniká gluonový řetězec, který může přenášet základy života. Toto je nejznámější anomální oblast v Rusku, doposud málo prozkoumaná. Permský trojúhelník neboli trojúhelník M. Jedinečná je tím, že tu geomagnetická energie přímo tryská. Tady většinou UFO vypadalo jako zářící plazmové útvary. K takovým anomáliím tu dochází běžně. Po prozkoumání místa, kde v USA havarovalo UFO, začaly tajné služby na celém světě podobná místa detailněji studovat. Galina Kalilová je vědkyně, která pracovala v utajení a doposud o svém výzkumu příliš nemluvila. Byla v takzvané skupině Nikolaje Sočevanova, která jako první začala zkoumat na vědecké úrovni biolokaci a využívat senzibily. Působila ve vědecko-technické společnosti radiotechniky, elektroniky a spojení. Galina Kalilová se vypravila do permského trojúhelníku zkoumat UFO. To, co tam viděla, ji fascinovalo natolik, že se tam rozhodla přestěhovat. Když se bavím s lidmi, každý stát se snaží zkoumat vše neidentifikovatelné. Výzkumy probíhaly za sovětské éry, před sovětskou érou i dnes. Dnes se samozřejmě zkoumá vše ještě neprostudované. Nemohu říci přesné názvy projektů, ale znám řadu lidí, kteří se jich účastnili a bádali v nich. Je do nich zapojeno mnoho institucí, vědců i lidí, které to jen zajímá. Byl to objekt tvaru romboidu. Zářil všemi barvami duhy a pohyboval se téměř neslyšně. Pozorovali ho asi 15 minut. Co by jinde v zalidněných oblastech vyvolalo davovou paniku, se tady odehrává neustále.
Pokud vidíme něco z jiných planet a vnějšího vesmíru, nevíme a neumíme to vysvětlit. Co neumíme detekovat, to neumíme identifikovat. Galina spolupracuje s výzkumnou skupinou, která učinila neuvěřitelné objevy. Tato obří díra o průměru 50 metrů a hloubce 4 pater zůstala na místě, kde nedávno přistálo obří UFO. Permský trojúhelník je docela oblíbenou turistickou atrakcí. Nadšenci, kteří si říkají hledači, se prochází lesem a hledají dobrodružství. Nachází všelicos. Vědci zkoumali, kde se podle svědků objevily postavy podobné lidem. Tato díra v zemi je nejznámějším místem, o něm školuje řada děsivých vyprávění. Jak vznikla? Nikdo nemá vysvětlení. Pokud jde o dělení na normální a anormální, je molebka samozřejmě anomálním místem. Zaprvé má jedinečnou geografickou polohu a je tak obřím zdrojem přírodního bohatství. Je tu ložisko soli, řeky, okolo jsou hory plné různých kovů. Jejich těžba se průmyslově nevyplatí, ale je jich tu hodně. Nejprve se předpokládalo, že jde o přirozený propad. Ale pozdější zkoumání ukázalo, že v obří jámě nedochází k žádným pohybům půdy. Navíc uvnitř této jámy skupina Kalilové zažila skutečné podivnosti. Za půl hodiny uskutečnili měření, která by jim trvala 3 až 4 hodiny. Jakoby v díře docházelo ke zkreslení času. Těžko se tomu věří, ale každý se sem může přijít sám podívat, že tato místa přitahují UFO. Očití svědkové viděli do děr klesat ohnivé koule a ven vylézat nejasné postavy podobné lidem. A co více, někdy navazují kontakt. Dochází tam k nějaké telepatii. Tohle musí bezpečnostní služby vyšetřit. Je třeba porozumět podstatě toho všeho. A proč by to mělo být na bezpečnostních službách? Určitě zatím vězí nějaká technika, kterou, kdybychom objevili, může posloužit rozvoji vědy. A každá organizace zabývající se bezpečností by z toho měla prospěch. Právě v permském trojúhelníku UFO odčerpalo množství vody ze dvou zdejších řek. Ostatně k takovým událostem dochází často na různých místech světa. K čemu UFO potřebuje vodu? Voda, tedy její anomální vlastnosti, se zkoumají již asi 300 let. Těch nezvyklých vlastností je přes 80. A jako u všeho, existují protichůdné názory. Podle vědy je voda sloučeninou dvou vodíkových a jednoho kyslíkového atomu. Ale fyzikové a chemici objevili anomální vlastnosti vody, která by teoreticky neměla na naší planetě vůbec být tak, jak ji známe. Kdysi odborníci ze sovětského ministerstva obrany vysvětlovali výskyt UFO v molebce jako masu přirozené elektromagnetické energie. Ale vše se ukázalo být mnohem složitější. Nikdo nevěděl, co si počít s UFO pod vodou. A to se vyskytuje často. Podle odborných analýz, kde se objeví UFO na obloze, tam zpravidla nebývá žádné pod vodou a naopak. Například za 25 let zkoumání anomálních jevů nad Indickým oceánem žádné UFO v oblasti nezaznamenali.
V 80. letech, kdy bylo Švédsko neutrální a NATO stálo o jeho přijetí za člena, Švédové často pozorovali u pobřeží zářící objekty. Proto švédské ministerstvo obrany vyslalo na ochranu pobřežních vod 30 praporů dělostřelectva, protože se domnívali, že tyto zářící objekty jsou sovětské ponorky. Švédové za studené války mysleli, že se musí bránit sovětským ponorkám. Investovali ohromné částky do posílení obrany pobřeží, protože v Botnickém zálivu stále pozorovali zářící objekty. K ohromnému překvapení švédské armády objekty, které považovali za sovětské ponorky, začaly z vody létat do vzduchu a zalétávali zase zpět pod vodu. Odborníci poukazují, že se v této oblasti nachází baltský žulový štít. Možná se v něm nachází skrytá základna těchto neidentifikovatelných podvodních objektů. Podle toho, jak se to popisuje, tvoří tuto oblast souvislá geologická deska. Velký granitový štít desítky kilometrů hluboko v zemské kůře a je docela možné, že jisté mimozemské civilizace takové oblasti, které jsou těžko přístupné, využívají jako základny svých strojů. V posledních letech se objevila šokující hypotéza, že pro komunikaci s lidmi používají mimozemšťané tzv. Kruhy v obilí, obrazce tvořené slehlými klasy. Dochází k tomu v noci, kdy je nikdo nevidí. Dnes se krom obvyklých kruhů objevují i obrazce s různými významy, geometrické tvary, fraktály a jiné. Panuje kolem nich mnoho mýtů. Nejvíce se tyto kruhy objevují ve Velké Británii, kde mají celé společenství lidí, kteří se o ně zajímají. Podle některých badatelů jde o signály mimozemských civilizací, ovšem domnívají se, že je mimozemšťané vytváří nejen pro komunikaci s námi, ale i mezi sebou navzájem. Jedna z badatelek, Lucy Pringlová, napsala o tomto jevu knihu. Popisuje tam nejzajímavější případy. V knize se zmiňuje i o kruzích v obilí u Krasnojarsku. Ruska jménem Lydia ze sibirského města Krasnojarsk našla něco, co připomínalo ovál. V knize se popisuje, jak odborníci Lydii vysvětlovali, že to vzniklo při testování tajných technických prostředků. Lucy Pringlová říká, že to je nesmysl, nešlo o žádnou utajovanou techniku. Nedávno se ale ukázalo, že k tomu došlo v době, kdy armáda skutečně prováděla pokusy, zda je možné kruhy v obilí alespoň přibližně napodobit za použití tehdy dostupných prostředků. K jejich velkému překvapení se armádním experimentátorům podařilo kruhy v obilí podobné těm britským vytvořit dálkovým indukčním ohřevem částí permafrostu. Pokus ukázal, že nejlépe se půda ohřeje úzce směrovaným mikrovlnným zářením. Ale jak to přesně funguje? Svazek mikrovln zahřeje jistou část permafrostu nad 70 stupňů Celsia. Jak tedy? Část půdy ze stébly trav se zahřeje, přesněji se zahřeje voda v kolenech stébel. Ta pak ochabnou a tráva ztratí pružnost. Ze zahřátých míst pak stoupá teplý vzduch, zatímco ze stran proudí vzduch studený a vznikají tak vzdušné víry. Ochalbá stébla trav, která ztratila pružnost, okamžitě zaujmou jasné uspořádání sledující tvar zahřáté oblasti.
Jacques Vallée, slavný znalec anomálií, také toužil vědět, jak kruhy v obilí vznikají. Došel ke stejným závěrům jako ruská armáda. Tvrdí, že je někdo na povrchu jednoduše narýsuje elektromagnetickými zářiči. Má někdo takové zdroje záření k dispozici? A proč by něco takového dělal? Je třeba poznamenat, že kruhy bývají vždy o velkém průměru. Tvorbu tak krásných a přesných obrazců by musel někdo bez pochyby řídit za denního světla při pohledu ze zhora. Ovšem kruhy se objevují přes noc a z ničeho nic. Fyodor Michajlovič Dostojevský jednou řekl, že jedním ze znaků moci je tajemství. Proto se Anglie natolik zahaluje záhadami. Nestojí to moc, takže proč nevytvořit každoročně 10 až 20 kruhů v obilí a dostat se do povědomí světa? To je jedna z verzí. Kruhy v obilí a létající talíře se nachází všude. Kruhy v obilí podněcují konspirační teorie. Podle odborníků vyvinuli někdo technologii, kterou jiné země nemají. Touží se s ní předvést. A to též platí pro kruhy v obilí. Dříve nebo později zjistíme, kdo je skutečně vytváří a zda jde opravdu o zprávy mimozemšťanů nebo tajné armádní pokusy. Videí dokazujících existenci UFO přibývá a zároveň vychází najevo nové pokroky v konstrukci letadel. Například tajný americký projekt zvaný TR-3B Astra. Proto jednotlivé státy nadále potřebují odvádět pozornost od tajných projektů zprávami o UFO. UFO jako takové může samozřejmě sloužit jako krytí pro tajné letouny jako TR-3B Astra, SR-91 Aurora nebo v případě naší vlasti MiG-37. Pravdou je, že už od 70. let se zkoušky takových letadel maskují jako UFO. Tento jedinečný záběr prvního letu Astry vznikl pro taktické účely tajných služeb. Létající trojúhelník poháněný jaderným reaktorem vyvinulo letectvo Spojených států v rámci projektu Astra na oné základně 51 v Novém Mexiku. Na výrobu každého takového letadla byly zapotřebí investice ve výši miliardy dolarů. Za války v zálivu vojáci často slyšeli vysoko nad sebou divný chvějivý zvuk a někteří ufologové bez zaváhání řekli, že ho vydával nějaký neidentifikovatelný létající objekt. Vnější vrstva letounu Astra reaguje na elektrické a radarové vlny a dokáže pohlcovat elektromagnetické vlny a měnit barvu. Díky vrstvě speciálního polymeru může letadlo vypadat jako malý válec. Takže se na radarech nepřítele zobrazí jako několik různých letadel, nebo jim úplně zmizí. Není tohle typické pro UFO? TR-3B pohání motor využívající rtuť, jako stroje Vimana v indických mýtech. Zřejmě Britové využili staroindické spisy, k nímž se ve 30. letech dostala jejich tajná služba. Letadlo vzniklo ve spolupráci Británie a Spojených států amerických. Podle odborníků má letoun Astra vysoký dostup a je konstruován jako neviditelný. Pohon tvoří tři trysky v rozích trojúhelníkové základny. Navíc může letadlo letět více než devítinásobkem rychlosti zvuku při výšce pod 36 km. Vícerežimový systém může díky síle kyslíkovo-vodíkového pohonu fungovat ve vyšších vrstvách atmosféry a na oběžné dráze. Pokud taková letadla opravdu existují, a všechny technické údaje jsou pravdivé, tak nikdy nedořešíme, zda nad naší planetou létají mimozemští tvorové z paralelních světů nebo jen vojenští piloti. Ale mějme na paměti, že ve všech statistikách
UFO, vždy bude jistý počet nevysvětlitelných případů. Pro Československou filmovou společnost vyrobilo studio Bear.